V tomto videu vás provedeme výběrem motorkářských kalhot. Zaměříme se na kritéria, která vám pomohou zorientovat se v nabídce a dobře vybrat. Přidáme pár rad pro výběr správné velikosti a v závěru se podíváme na základní instrukce pro údržbu. Kalhoty na motorku mají dva hlavní úkoly: zajistit vám komfortní jízdu v různorodých podmínkách a počasí a chránit vás v případě pádu nebo nehody. Hlavním kritériem výběru je jako u téměř všech částí výbavy typ motorky a styl jízdy, která je vám nejbližší. Kromě výbavy, jako jsou vynímatelné vložky, ventilační panely, praktické kapsy, kšandy, bude rozhodovat taky úroveň očekávané bezpečnosti a své slovo mají i materiály, které preferujete a na které jste zvyklí. Moderní textilní látky mají skvělé ventilační schopnosti. Strečové prvky dodávají potřebnou pohyblivost kolenům a rozkroku a jejich variabilita přináší pohodlí díky použití nepromokavých membrán, suchých zipů a vychytávek umožňujících stažení nebo uvolnění specifických míst, které ocení hlavně jezdci na endurech a cestovatele na dlouhých trasách. Textilní kalhoty jsou většinou vybaveny dostatkem uzavíratelných kapes zvyšujících praktičnost pro ty, kteří jízdu v cíli rádi proloží třeba procházkou. Textilní oblečení pro motorkáře se skládá až ze tří vrstev. Nepromokavé membrány, vlastní látky a zateplovací ložky. Membrána z materiálu, jako je například Goretex nebo Klimatik, vás ochrání před deštěm a zároveň zajistí dostatečnou prodyšnost. Textilní část tvoří kombinace polyesteru s trochou polyamidu. Polyester je nesavý materiál a polyamid dodává namáhaným místům odolnost, kterou má zhruba 25 krát vyšší než polyester. Pevnost oblečení se udává v jednotkách denieru. Standardem je pevnost 600D. Do terénu se však hodí lépe 750 -ky. Kožené kalhoty na motorku jsou ideální pro výbornou odolnost proti oděru a tedy i vysokou bezpečnost při pádu. Vynikají celkovou kvalitou zpracování a vydrží vám opoznání déle. Kožený materiál doplňuje vnitřní polyesterová podšívka, díky které kalhoty lépe vytrají. Kůže totiž není schopna dýchat a člověk se v ní v teplých dnech velice rychle zapotí. Kožené motokalhoty se vyrábějí zejména z hovězí úsně, v menší míře kozinky či klokaní kůže. Denimová klasika si našla milovníky i mezi motorkáři. Jeansové kalhoty jsou komfortní, moderní, vkusné a maximálně bezpečné. V nabídce najdete modely jednovrstvé a vícevrstvé, které jsou vylepšené o funkční vlákna. Dvouvrstvé kaloty jsou opatřeny vnitřní vrstvou z kevlaru nebo aramidu. Tyto vlákna nabízejí vysokou bezpečnost a oděruvzdornost. Džínsové kalhoty jsou obvykle vybavené odnímatelnými a výškově nastavitelnými chrániči kolen, kapsami na chrániče boků, beder, případně protektory kostrče. Mají vystužené oblasti na hýždích, bocích a stehnech a případně zipy pro úpravu velikosti obvodu nohavic. Silniční motokalhoty, vyrobené z textilu, jsou ideální kombinací kvality a přijatelné ceny. Textilní kalhoty na moto jsou oblíbené pro svou velmi dobrou odolnost proti oděru, větru, perfektní schopnost odvádět pod, a jsou výrazně levnější než kožené motokalhoty. Zároveň je u nich možná mnohem širší barevná rozmanitost. Textilní kalhoty jsou nejčastěji vyrobené z polyesteru a dražší modely pak z materiálu Cordura. Výhodou těchto materiálů spočívá v pružnosti, prodyšnosti, odolnosti. Textilní motokalhoty jsou také doplněné o reflexní prvky, které výrazně zvyšují viditelnost jezdce ve tmě. Velkou předností kalhot určených pro on-road cestování jsou zejména velké kargo kapsy na stehnech, buď z přední části nebo na bocích. A jsou z na zip. Některé kalhoty disponují pouze kapsami na stehnech, jiné jsou vyšprkované o kapsy na zadní části. Membrána je materiál, který zajistí odvod par, prodyšnost a tedy i váš komfort. Například Sympatex je membrána 100% odolná proti větru, případnému dešti a optimálně prodyšná. Jako druhá kůže. Membrana absorbuje vodní páru a odvádí ji přes oděv. A nejlepší na tom je, že membrány dýchají dynamicky, což znamená, že čím vyšší je fyzická aktivita, tím efektivnější je. Funkční textilie s membránou Sympatex tak dávají účinnou ochranu před velmi nízkými teplotami a deštěm. To udržuje tělo v teple a suchu i v extrémních situacích. Tradiční volbou motorkářů sedlajících čopry je kůže. Hovězí nebo bůvolí kůže o síle 0,9 až 1,2 mm je pevná a velmi dobře ochrání tělo před škrábanci. Zapínání řešit cvočky nebo kovové háčky a v nabídce najdete také modely se šněrováním pro regulaci šířky nohavic. Většina kalhot má klasický střih džíncových kalhot a co si budeme povídat, na čo průjde hlavně o styl a design kalhot tak má hlavní slovo. Sportovní jezdci a majitelé silniček by měli jednoznačně vybírat z kožených kalhot vysoké kvality, které úrovni bezpečnosti odpovídají vysokým rychlostem sportovních mašin. Kůže přilehá k tělu, nevlaje, dobře drží na motorce, protože neklouže na sedadle nebo na nádrži. Sportovní kalhoty mají integrované homologované chrániče nebo zdvojenou kůži na exponovaných místech, jako jsou kolena, boky nebo kostrč. Komfort pohybu zajišťují strečové panely u kolen a v bederní oblasti. Prodyšnost pak zóny s perforací a mešové početí odvádí vlhkost. Oblékání kalhot pro silničky usnadňují zipy na nohavicích. Sportovní modely kalhot jsou vybavené vnějšími slidry na kolenou. Zipem pak můžete spojit své kalhoty s bundou. Motokrosoví a endurojezdci od kalhot očekávají hlavně co nejvyšší pohyblivost, lehké materiály a pohodlný střih. Tyto vlastnosti společně s vyšší cirkulací vzduchu zajišťují moderní a lehké textilní materiály. Kalhoty mají zesílená místa s vyšší zátěží, flexibilní prvky pro vyšší pohyblivost v oblasti kolen, rozkroku a perforované zóny pro lepší prodyšnost. Ochranu před popálením od výfukového systému dodávají zdvojené nebo kožené zóny na koncích nohavic. Kvalitní kalhoty pro offroad enduro jsou pak obvykle vybavené vynímatelnými chrániči kolen a boků a zesíleným sedem. O ventilaci se stará síťovinová podložka a v nabídce najdete modely se širokými nebo úzkými nohavicemi podle toho, jestli se zastrkují do boty anebo se přes ně přetahují. Při výběru správných kalhot myslete na to, v jaké pozici jezdíte a jak máte zalomená kolena. Pokud jezdíte na sportovnější motorce s vysoko umístěnými stupačkami, mohou kalhoty táhnout na stehnech a nemusí sedět kolení protektor. Ten by měl s nohou na stupačce překrývat celé koleno. Při zkoušení se nesnažte vytáhnout chrániče kyčlí až na bok. Opravdu musí chránit kyčelní kloub. Po usazení na motorku věnujte pozornost i tomu, jestli nemáte kalhoty napnuté v rozkroku. Než se usadíte na motorku, popotáhněte si kalhoty nahoru a vyzkoušejte, jestli se v nich můžete správně posadit, aniž by vás kalhoty pnuly. Udělejte pomalý dřeb z koleny od sebe. Pozor na délku kroku, postavte se a zvedněte pokrčenou nohu do strany. Kalhoty musí být těsné, ale nesmí vás omezovat natolik, aby nebylo možné pohodlné nasednutí na motorku. Chrániče kolen a holení chrániče musí po ohnutí nohy při dřepu padnout na koleno tak, aby vás žádná hrana netlačila, a nebo aby se chrániče nestáčely na vnitřní stranu. Délka nohavic je u sportovních kalhot, které se vkladají do bod kratší. Ideálně by měly nohavice končit nad kotníkem tak, aby v botě nepřekážely. Naopak turistické textilní kalhoty, které se přetahují přes obuv, by měly být tak dlouhé, aby při pokrčení nohy přesahovaly lem boty. Stejně jako ostatní kožené oblečení, se kožené kalhoty nesmí prát. Nepoužívejte ani vysokotlaké čističe. Kalhoty omývajte hubičkou s vlažnou vodou a používejte balzám na kůži. Vlhkou kůži nezavěšujte, aby nedošlo k vytahování. A kalhoty sušte volně rozložené mimo sluneční zář anebo nebo jiné zdroje tepla. Po vysušení je namažte. Kůže je přírodní materiál a můžou se na ní objevit povrchové nedokonalosti nebo barevné odchylky. Některá kůže může přenést barvu při kontaktu s ostatními předměty. Udržba textilních kalhot by měla být šetrná. Nedoporučujeme používat aviváž nebo chemické čištění. Perte v režimu ručního praní při maximálně 30 stupňové teplotě. Kalhoty nesušte v sušičce, a nežehlete. Takže na co byste se měli soustředit při výběru kalhot? Typ motorky, trasy a styl vaší jízdy. Počasí, ve kterém jezdíte. Výběr správné velikosti. Konstrukce zaměřená na pohodlí nebo na bezpečnost. A správná údržba podle materiálu. Vybírejte na našem e-shopu motozem.cz nebo si zastavte na jednu ze čtyř prodejen, Praze, Brně, Dobré u Frýdku místku nebo Senci. Tam vám zkušení kolegové poradí a provedou vás procesem výběru správného typu, velikosti a poradí s údržbou.